Krásný den, přátelé, vítejte u dnešního videa a zároveň dalšího dílu originálních verzí klasických pohádek. Dnes se podíváme na pohádku o princezně Rapunzel, jejíž jméno se do češtiny překládá jako Locika. Kdo by neznal animovanou Disneyovku Na vlásku, o kruté matce, o ztrátě, ale i o velké lásce? Pohádka, která se celá točí kolem věže uprostřed lesů a dívky s dlouhými zlatými vlasy. Ovšem, my si dnes povíme nejstarší zaznamenanou verzi tohoto příběhu, kde možná nepoznáte hlavní postavu podle jména. Rapunzel je jednou z nejznámějších pohádek na světě. Osamělá věž s panou zavřenou v nejvyšší místnosti je jedním z typických pohádkových obrazů. Jméno Rapunzel se poprvé objevuje ve verzi příběhu, který napsal Friedrich Schulz v roce 1970, ale většina příběhu a postav je mnohem starší. Schulz založil svůj příběh na francouzském příběhu Percenet, který poprvé zaznamenala Charlotte Rose de Camon de la Force. Právě její verzi si dnes povíme. Schulzovu verzi upravili bratři Grimmové, kteří ji zařadili do své sbírky pohádek v roce 1812. Provedli řadu změn, včetně zlehčení sexuálních témat a místo žárlivé víly dali čarodějnici. Od té doby byl příběh nesčetněkrát adaptován a stává se jednou z nejvíce převyprávěných pohádek západní literatury. Od Percenet zůstaly tři prvky stejné v každé verzi tohoto příběhu: dívčiny dlouhé vlasy, její izolovaná výchova a princ, který zachrání z osamělé věže. Možná důvod, proč tento příběh nadále rezonuje i u moderního publika, je jeho tvrzení, že je možné najít pravou lásku i na těch nejosamělejších místech. Ale Percenetina cesta ke šťastnému konci nebyla v původním příběhu vůbec příjemná. Začneme ještě předtím, než se titulní žena příběhu vůbec narodila, v době, kdy byl její otec nucen učinit hrozné rozhodnutí. Hugo nebyl dokonalý muž, ale byl milujícím manželem. Když jeho žena začala jevit známky těhotenství, neváhal vzít všechny domácí práce na sebe. Neboj se, lásko, o všechno se postarám. Byl nervózní, jak novopečení otcové často bývají, že nebude pro dítě správným vzorem. Konstanc to vycítila a řekla mu: jsem také nervózní, muži, ale to je dobře. Jen špatní rodiče o sobě nepochybují. Oba nechtěli nic jiného než dítě, které by mohli nazývat svým vlastním. Bylo jim jedno, jestli to bude kluk nebo holka. Možná budou požehnáni dvojčaty. Pár často zůstával dlouho vzhůru a vymýšlel jména pro své potenciální dítě. Gerard nebo Maximilian, pokud by to byl chlapec, Catherine nebo Perrine, pokud by to byla dívka. Jednoho odpoledne se Hugo vrátil a našel Konstanc, jak hledí z jejich zadního okna. Co tě tak fascinuje, má lásko? Zeptal se. Hladově si olízla rty a řekla mu, že touží po salátu. Hugo protestoval. Tento měsíc si už nemůžeme dovolit další návštěvu trhu. Zavrtěla hlavou a ukázala zadním oknem, kam hleděla. Vše, co potřebujeme, je v těchto polích. Dívala se na zahradu jejich sousedky, kde večerní vítr šuměl v záhonu lákavého čerstvého polníčku. Jeho květy se kolébaly sem a tam jako maják na křehké listy pod nimi. Ale Hugo nevěnoval pozornost polníčku. Jeho myšlenky letěly až za něj, k majitelce této konkrétní zahrady. Pana, která tam žila, Moraine, byla pro vesnici záhadou. Přetrvávaly nejrůznější fámy, že ve své chalupě praktikovala černou magii a nikdy nevyšla nikoho uvítat. Jak bych mohl obchodovat s ženou, která nikdy nevychází ven? Zeptal se Hugo. Konstanc trvala na svém a poukazovala na to, že Moran často nechává otevřenou branku a v tak bujné zahradě ji určitě nebude chybět hrst zeleniny. Huga zneklidňovalo její sebevědomí. Okrást tuhle ženu by bylo nejen špatné, ale mohlo by to být i nebezpečné. Konstanc vycítila manželovu zdrženlivost a prosila: prosím, muži, ani nevíš, jak moc toužím sníst trochu zeleniny. Jak ho prosila, na čele se jí objevil pot. Hugo ji odvedl od okna a uložil ji do postele. Ale no tak, má drahá, řekl jí, to přejde. Ale nepřešlo to. Během několika příštích dní Konstanc onemocnila. Přepadla jí horečka a byla neklidná.
Přestože ji Hugo nakrmil tolika chleby a masem, kolika jen mohl, nikdy nebyla spokojená. Když jednoho temného odpoledne zapadlo slunce, řekla Konstanc Hugovi: Pomoz mi, muži, obávám se, že pokud neukojím svou touhu, nebudu moci porodit toto dítě. To byl impuls, který Hugo potřeboval, aby se stal zlodějem. Vždy se považoval za čestného člověka, ale nesnášel vidět svou ženu takhle trpět. Vyprázdnil malý pytel a vydal se do sousední zahrady. Jak Konstanc předpověděla, Hugo našel bránu otevřenou a bez dozoru. Poděkoval nebesům za své štěstí a vydal se přímo k záhonu polníčku. Popadl co nejvíce listů a nacpal je do svého pytle. Když se vrátil, jeho žena byla nadšená, vyskočila z postele a udělala z ukradené zeleniny salát. Salát hltavě snědla, ani se manžela nezeptala, jestli také chce. Během 15 minut byl každý list, který Hugo ukradl, pryč. Ale Konstanc stále nebyla spokojená. Konzumace lahodného salátu způsobila, že se její chuť na něj ještě 10krát znásobila. Prosila svého manžela, aby se příští noc vrátil na dvorek jejich sousedky. Hugo to nemohl své ženě vymluvit. Udělal, co mu bylo řečeno, a další noc se opět vplížil do zahrady. Nyní se dvěma velkými pytly. Byl odhodlán nasbírat dostatek zeleniny na tucet salátů. To už možná dokáže uspokojit zvláštní touhu jeho ženy. Hugo se náhle otočil za podivným hlukem. Zadní dveře Moranina domku se otevřené houpaly na pantech. Všude kolem něj zašuměl studený vánek a zmocnil se o hrozný strach. Kdo je to v mé zahradě? Hugo nedokázal říct, odkud ten hlas přišel. Zdálo se, že vychází z každého stínu. Neodpověděl, jen nehnutě stál a třásl se od hlavy až k patě. Za ním se ozvalo zašustění a z listí se vynořila postava. Byla to samotná Moren, vysoká žena s nadpozemskou přítomností, její ústa zkroucená do nepřirozeného šklebu nad vetřelcem. Hugo upustil oba pytle a padl na kolena v očekávání rozsudku. Hugo cítil, jak z ženy vyzařuje magie, když nad ním stála. I když vypadala jako člověk, nebylo pochyb. Tohle nebyla obyčejná žena ze sousedství. Tohle byla víla. Hlavu mu naplnily hrozné myšlenky o tom, co by mu mohla tahle babizna udělat. Proměnit ho v sochu, vytrhnout mu zuby a zasadit je do země jako semínka. Jakou cenu požaduje víla od narušitele? Řekni mi, co děláš na mé zahradě. A nelži mi, nebo tě pohřbím zaživa a budu pěstovat houby svého hnijícího masa. Hugo horečně vysvětloval své zoufalství a prosil, aby ho víla nechala jít. Doufal, že si někde v krutém stvoření najde milosrdná kost. Tvoje žena chce mou zeleninu? Úsměv víly byl pokřivený, plný ostrých zubů. Hugo si myslel, že v jejich očích zachytil ďábelský záblesk, ale neodvážil se podívat na její tvář dostatečně dlouho, aby si mohl být jistý. Ano, chce víc než cokoliv na světě. Pak ji tedy můžeš mít. Hugo si oddychl úlevou a začal sbírat ze země pytle. Děkuji, milá Moren. Popravdě nevím, co bych si bez ní počal. Ušetřila si těhotné ženě mnoho zármutku. Moren zvedla prst a zastavila muže uprostřed jeho děkování. Nedávám ti je jen tak. Navrhuji obchod. Hugo se odtáhl od nataženého prstu víly a podezřívavě zkroutil obočí. Co ode mě požaduješ? Jsme chudý pár. Nežádám mnoho, zabručela. Jediné, co chci, je tvé dítě. Dáš mi a já se o ní budu starat jako o svou. Hugovi se sevřelo srdce. On a Konstanc se o dítě snažili léta. Ze všech věcí, které si mohla žádat, prosebně pohlédl na ženu a oči se mu zalily slzami. Cokoliv jiného. Zdá se ti tato dohoda nespravedlivá? Víla upřela dolů na Huga varovný pohled. Mám snad potrestat tebe i tvou nenarozenou dceru za polníček, který už si mi ukradl? V panice Hugo staré ženě slíbil jejich dítě. Hned, jak ta slova opustila jeho rty, Víla byla pryč. Spokojená z jeho odpovědí zmizela zpět do své chalupy. Hugo jako omámený váhavě nazbíral zbývající zeleninu a vyšel železnou brankou ven ze zahrady. Jeho mysl běžela jako o závod. Jak mohl své ženě říct, že vyměnil jejich dítě za salát? A co ta otevřená branka?
Říkalo se, že víly často využívaly lidská nemluvňata pro své vlastní hanebné účely. Nechala víla branku otevřenou, aby ho flákala dovnitř? Seslala snad na Konstanc nějaké kouzlo, aby toužila po zelenině? Než se Hugo vrátil domů, Konstanc byla jako smyslu zbavená. Potřebovala ten salát. Hugo pro ní vyložil své pytle, byly naplněny polníčkem, hlávkovým salátem, zelím a také salátem zvaným locika. Tu noc Konstanc spala klidněji než celé týdny předtím, zachráněná banketem plným listů. Hugo zůstal vzhůru celou noc, zíral do stropu a přemýšlel o dohodě s ďáblem, kterou uzavřel. Konstanc byla vzhůru celou noc, kůže se jí leskla potem, už bylo skoro po všem. Dýchej, má lásko. Její manžel Hugo jí otřel čelo vlhkým hadříkem. V oparu své bolesti viděla, jak se mu třesou ruce. Její srdce bylo rozhodnuto, že to zvládne. Když Konstanc uslyšela první pláč svého dítěte, vydechla úlevou. Hugo se radostně zasmál, pohlcený okamžikem. Je to holka. Svítalo. V časném ranním světle viděla svého manžela, jak drží dítě v náručí. Dovol mi si ji pochovat. Konstanc se natáhla po dceři a do očí se jí draly slzy. Dveře jejich malého domku se rozlétly a oba je oslepilo ranní světlo. Ve dveřích stála žena, kterou Konstanc nikdy předtím neviděla. Byla ohnutá a zcvrklá, každý rys na ní povislý a zdeformovaný jako tající svíčka. Žena si Konstanc téměř ani nevšimla. Místo toho se otočila k Hugovi se zvědavým úsměvem na rtech. Hugo stál nehybně jako socha a zíral na vrásčitou ženu, která natáhla obě ruce k jejich dítěti. Babizna konečně promluvila hlasem starým, ale silným. Je čas, abys dodržel naši dohodu. Než se dítě narodilo, Hugo už málem zapomněl na vílu ze sousedství. Ve zbývajících měsících těhotenství už jeho žena neměla šílenou chuť na zeleninu a vrátili se k pokojnému vzrušení z příchodu dítěte. Ale když víla toho osudného rána stála v jejich dveřích, Hugo bez váhání předal vlastní dceru. Na svou ženu se nemohl ani podívat. Když ní konečně přistoupil, aby ji utěšil, ostrčila jeho ruku a odmítla se svým nešťastným manželem mluvit. Po tomto okamžiku byl jejich vztah navždy zničený. Zlaté vlasy dívky zářily na slunci. Líbilo se jí to. Pojmenovaná Persenet, její milující matkou, 11letá dívka měla o všechny potřeby postaráno. Neznala žádnou starost. Dny trávila dováděním na polích a zpíváním. Jedinou věcí, navíc ke stříhání vlasů, v níž se jí matka snažila zabránit. Písně jsou pro ptáky, ne pro mojí Persenet, jak vždycky říkala. Persenet si z toho ale hlavu nedělala. Nakonec nespívala pro pozornost, zpívala, protože jí to bavilo. Její matka to jistě nakonec pochopí. A dnes bylo o čem zpívat. Bylo jí skoro 12. Zítra měla narozeniny a nemohla se dočkat, až uvidí, jaké dárky pro ní její matka připravila. Persenet tu noc tvrdě spala a v mysli se jí odvíjely vize narozeninových překvapení. Možná jí Moran konečně vezme na setkání s některými dalšími dětmi ve městě. Svou matku vroucně milovala, ale věděla, že na světě musí být i další lidé, které stojí za to potkat. O pohádkových lektvarech a zahradničení už toho slyšela tolik. Persenet se ráno v den svých 12. narozenin probudila do oslepujícího světla, které svítilo na její postel. Zamrkala a postavila se na nohy. Když se její oči zvykly na světlo, uvědomila si, že to není její pokoj. Stěny byly vyleštěné a obložené zdobeným nábytkem a strop se nad její postelí tyčil do vysokého oblouku. Kde to jsem? Persenet pomalu přistoupila k oknu a podívala se ven. Koruny stromů se tahly až k obzoru, kde zmizely ve stráních blízkých hor. Byl to nádherný pohled. A pak se podívala dolů a uviděla 70 stop vysoký pád pod sebou. Ucouvla z parapetu a okamžitě hledala dveře nebo schody, které by jí zavedly zpět dolů do krásné přírody. Byl to krásný den na skákání po venku. Tehdy se jí v záblesku pohádkové magie zjevila matka Moren. Podívej, co jsem ti dala k narozeninám, dítě. Matka Moren oznámila. Nyní jsi žena a žena potřebuje své vlastní bydlení. Persenet nevěděla, jak reagovat. Byla šťastná, i když žila na úrovni země. Jak by tohle mohlo být pro ní to nejlepší? Tohle dostane každá dívka před večer dospělosti?
Soukromou věž? Podívej, mé dítě. Víla pokračovala. Svět tam venku je plný mužů, kteří by kořistili tak mladou a krásnou ženu, jako jsi ty. A tady před nimi budeš v bezpečí. Moren ukázala Persinet její nový domov. Nyní, když šok pominul, Persinet si začala uvědomovat, jak je to tu okouzlující. Nábytek byl neobyčejně pohodlný, na stěnách byly police plné knih a skříně byly plné honosných šatů. Dospěláckých šatů. Persinetina matka jí informovala, že věž také obývají neviditelní bílí sluhové, takže kdykoliv bude potřebovat jídlo nebo něco k pobavení, stačí požádat a bude jí to přineseno. Všechno, co si kdy mohla přát, měla na dosah ruky, ale s jedinou podmínkou. Nejdůležitější je, má drahá, Víla varovala, že si nikdy neostříháš své krásné zlaté vlasy, abych tě mohla navštívit ze země. To znělo spravedlivě. Persinet slíbila, že to dodrží. Víla jí dala pusu na čelo a zase zmizela a nechala dívku samotnou v její pozlacené kleci. V jedné věci měla Víla pravdu. Persinet se rozhodně nikdy nenudila. Nyní měla všechen čas na světě číst, malovat nebo se učit hrát na nové nástroje. Kdykoliv měla hlad, okamžitě se před ní objevily přepichové hostiny a teď, když už jí matka nepronásledovala na každém kroku, se mohla posadit na okenní parapet a z plných plic si zaspívat. Persinet dodržela svůj slib matce a nikdy si neostříhala vlasy. Brzy její zlaté kadeře sahaly až k prstům u nohou a při chůzi je tahla po zemi. Začala si vlasy zaplétat, aby je měla pod kontrolou. Nakonec byly tak dlouhé, že dosáhly až na spodek věže. Tehdy jí matka začala znovu navštěvovat. Uplynulo pár let a Persinet byla nesmírně šťastná, že má s kým mluvit. Na přání své matky přehodila vlasy přes háček u okna a pak je hodila dolů Víle, která tam čekala. Víly jsou lehčí než lidé, ale i tak to byl šok, jak těžká Moren byla, když jí Persinet musela poprvé vytáhnout k oknu. Od té doby Moren navštěvovala Persinet každý den, aby se ujistila, že její dcera je v bezpečí. Princ Isaac nikdy nebyl velký lovec. To rozuřilo jeho otce, který chtěl vychovat svého syna natolik silného, aby se mohl utkat s kancem nebo prostřelil šíp okem na 100 jardů. Izák nebyl tím mužem. Byl spokojenější, když se mohl ztratit ve svých vlastních myšlenkách. Lov však byl dobrou záminkou, jak se dostat od svého panovačného otce a toulat se lesem na koni. Dnes ráno zjistil, že se vydal jinou cestou a jel mnohem hlouběji do lesů, než zamýšlel. Nebál se však. V této části lesa bylo něco uklidňujícího. Najednou ho zastavil neznámý zvuk. Byl to slabý, ale velmi zřetelný lidský hlas, zpívající tu nejkouzelnější melodii, jakou kdy slyšel. Musel zjistit, co vydává ten sladký zvuk. Zahnal koně dál do lesa a ignoroval všechny orientační body, kromě toho jedinečného hlasu. Princ byl v jádru romantik, takže tajemná zpěvačka pro něj byla mnohem zajímavější než jakákoliv divoká zvěř, kterou po něm chtěl jeho otec lovit. Konečně se stromy rozestoupily a odhalily mítinu. Isaacovi klesla čelist. Uprostřed lesa stála stříbrná věž. Její povrch zářil jako maják a odrážel světlo poledního slunce. Byla hezčí než kterákoliv z věží na hradě jeho otce, ale uprostřed křoví a pole, které ji obklopovalo, vypadala zdraceně. Sesedl z koně a šel k ní. Když se přiblížil k matoucí struktuře, uvědomil si, že hlas přichází z okna na samém vrcholu věže. Vypadalo to, že je to jediné okno, které věž má. Okamžitě se pustil do hledání dveří a vyhýbal se trnitým keřům, které obklopovaly základnu věže. Obešel její obvod, ale nikde nebyly žádné dveře. Musel se dostat k tomu oknu. Ale jak? Co to bylo? Princ se přikrčil za věží a ruka vystřelila k jílci jeho meče. Blížil se někdo jiný. Nahlédl skrz ostružení a uviděl starou ženu, jak se blížila k věži. Na té ženě bylo něco, co nebylo úplně přirozené. Atmosféra kolem ní byla nabitá jako vzduch, který předchází bouři z blesky. Možná vypadala jako člověk, ale Isaac měl podezření, že je něco mnohem nebezpečnějšího. Žena došla k části věže pod oknem a vzhlédla. Zvolala: Persinet, spust dolů své vlasy.
Uplynul okamžik a pak se stalo nemožné. Kaskáda zlatých vlasů zahala až k podivné ženě. Princ s úžasem sledoval, jak se ho chopila a byla zvednuta a zmizela z dohledu. Princ nemohl vědět, jak dlouho tam stará žena bude, ale musel se s tou tajemnou zpěvačkou setkat. Přísahal tedy, že se příštího večera vrátí a zavolá na majitelku těch zlatých vlasů. Našel cestu zpět ke svému koni a opatrně se vrátil do části lesa, kterou znal, a odtud zpět domů. Následující den byl pro Percinet docela obyčejný. Ráno strávila s nosem zabořeným v knize, pravidelná návštěva matky přišla a odešla, jako vždy byla nadšená z toho, jak její holčička roste. Ale Percinet začínala být neklidná. Strávila tolik dní čtením o vzdálených zemích a dobrodružstvích, že se toužila také dostat tam ven. Její oči často bloudily k okennímu háku a přemýšlela, jestli jsou její vlasy dost silné, aby se s nimi spustila ona sama dolů. Byla to hloupá myšlenka, ale nedokázala se jí úplně zbavit. Percinet, spust dolů své vlasy! Percinet se posadila. Vrátila se jí matka tak brzy? Na co mohla zapomenout? Letmý pohled po místnosti neodhalil nic neobvyklého, ale Percinet nechtěla riskovat. Pokud se jí matka vrátila tak brzy, musí to být důležité. Spěchala k oknu, omotala si vlasy kolem háčku a nechala své dlouhé kadeře spadnout na zem. Mocné zatahání za vlasy překvapilo. Matka Moren byla mnohem lehčí než tohle. Percinet zmateně zatahla jako obvykle, aby dostala svou matku a cokoliv se sebou nese dovnitř otevřeným oknem. Ale jedinec, který prošel skrz, nebyla Moren. Byl to muž. Percinet nikdy předtím neviděla muže, ale četla o nich v knihách. Muž, kterého viděla před sebou, byl téměř dokonalým zpodobněním jedné z těch postav. Vysoký, hezký a oděný do třpytivého hedvábí. O chvíli později se jí v hlavě ozvalo matčino varování. Byl to muž a muži jsou nebezpeční. Nestačila vykřiknout, princ napřáhl ruku. Neboj se, nikdy bych ti neublížil. Percinet nebyla přesvědčená. Kdo jsi? Představil se a řekl jí, jak ho její zpěv dovedl k její věži. Řekl, že je to ta nejkrásnější žena, jakou kdy v životě viděl. A to nebyla maličkost, protože svůj život strávil v blízkosti princezen mnoha sousedních království. Pak klesl na jedno koleno a požádal ji o ruku. Percinet byla naprosto ohromená. Je tohle běžné? Navrhnout sňatek osobě, kterou znáte sotva minutu? A přesto bylo něco zvláštního ve způsobu, jakým se na ní princ díval. Percinet nebyla žádná expertka na čtení lidí, ale věděla, že tento muž by pro ní udělal cokoliv. A cokoliv bylo přesně to, co potřebovala. Tento princ byl její cestou z věže. Její matka by se nemusela starat o její ochranu s královskou stráží kolem. Možná by to její matka ani nemusela vědět. Percinet souhlasila, že si ho vezme pod podmínkou, že ji co nejdříve dostane z této věže. Byla potěšena svým vlastním rychlým myšlením. Tak jak se vezmeme? Zeptala se. V knihách, které četla, byly svatby masivní záležitostí, plnou hostů a oslav. Ve věži byli jen oni dva. Princ k ní přistoupil o krok blíž. Jemně jí vzal za ruku. Zachvěla se. Jeho ruce byly tak měkké, mnohem měkčí než prastaré dlaně Morén. Tuto oslavu můžeme uspořádat, až tě přivezu sebou domů. Mezitím ještě můžeme mít svatební noc. Percinet netušila, co to znamená. A pak ji princ políbil. V pohádkových knihách, které četla, byla láska nevinná a čistá. Ty příběhy ale vždy končily hned po svatbě. Nevysvětlili jí, jak skutečně vypadá svatební noc. Princ poté ležel vedle ní a těžce dýchal. Bylo to jediné, co mohl dělat, aby se nezapletl do jejich vlasů. Percinet se otočila tváří v tvář svému novému manželovi. I když si nesmírně užívala princovu společnost, její mysl byla stále upřená na to, že se konečně osvobodí od věže, ve které strávila tolik času zamčená. Percinet navrhla, že by si mohla ostříhat vlasy, svázat je a použít je jako lano, aby se mohla spustit dolů z věže. Nikdy bych nechtěl, aby si ostříhala své krásné vlasy. Při té poznámce se začervenala. Její matka ji celou dobu také lichotila, ale z princových úst to znělo jinak. Isaac navrhl alternativní plán.
Navštěvoval ji každou noc a při každé návštěvě sebou přinesl kousek hedvábí nebo látky ze zámku, aby si kousek po kousku mohla uplést žebřík. Tak mohla opustit věž beze stopy, nezůstal by po ní ani vlas. Jediné, co museli udělat, bylo zajistit, aby se Moraine nikdy nedozvěděla o princových nočních návštěvách. Čím víc ji Isaac navštěvoval, tím více Percinet nudila při návštěvách Moraine. Moraine už nebyla její jedinou linkou do vnějšího světa. Stala se jen povinností. Pak se začalo dít něco zvláštního. Něco, co nechtěla říct princi. Matko, zeptala se Percinet, proč jsou mi všechny šaty kolem pasu těsnější? I když jí bílý služebnictvo, které žilo ve věži, dobře živilo, Percinet nevěřila tomu, že přibírá. Matka Moraine stuhla. Šla směrem k Percinet, oči upřené na břicho mladé ženy. Položila ruku na Percinetino kulaté břicho a držela ji tam několik neurčitých okamžiků. Když zhlédla ke své dceři, její oči byly plné slz a plály vztekem. Jak si mě mohla takhle zradit? Vídala jsi muže tady ve své věži. Percinet byla zmatená. Jak tato její nevinná otázka mohla vyvolat takovou odpověď? Samozřejmě, že ne, matko. Slyšela jsem tvou moudrost o nebezpečí vnějšího světa. Moraine se tyčila nad Percinet jako bouřkový mrak. Čekáš dítě. Jaký muž jsem našel cestu? Percinet bojovala s narůstající panikou, ale v tu chvíli, kdy se zuřivě snažila udržet klid, jí prozradili oči. Nepatrně zalétly k její skříni. Moraine to viděla a rozrazila skříň tak silně, až se jí dřevo roztříštilo v rukou. Násilně prohrabovala Percinetiny šaty, dokud neobjevila nedokončený hedvábný žebřík. Když víla spatřila elegantní látku, ještě víc se rozlobila. Zhanobil tě nějaký vévoda nebo lord? Percinet se znovu pokusila uklidnit mačin vztek. Není to úžasné, matko, že první muž, kterého jsem kdy potkala, je princ? Percinet úpěnlivě prosila a snažila se své nově nalezené štěstí zprostředkovat své nevšímavé matce. A že se do mě takhle zamiloval? Teď už nebudeš muset vynakládat tolik energie na moji ochranu. Moraine chytila Percinet za temeno hlavy. Ze záhybu pláště vytáhla nůžky. Víla beze slova začala stříhat Percinetiny zlaté lokny. Percinet se nemohla pohnout. Když jí matka skončila, Percinet byla v slzách. Víla Percinet úplně ostříhala její vlasy. Zůstalo jen pár centimetrů. Toho prince už nikdy neuvidíš, prohlásila Moraine. Půjdeš do lesa a porodíš jeho dítě v divočině jako zvíře. Percinet otevřela ústa, aby protestovala, ale než slova vůbec opustila ústa, věž, víla a její vlasy byly pryč. Už nepoznávala své okolí. Ať už její matka poslala kamkoliv, bylo to hodně, hodně daleko od jejího starého domova. Byla v nějaké podivné části lesa, těhotná a úplně sama. Princ Isaac byl na vrcholu blaha. Každý den s Percinet byl požehnáním a ani otcovo neustále dotírání mu nemohlo zkazit náladu. Dnes přijel trochu brzy, ale bylo to v pořádku. Pokud nenarazí na svou vílí tchýni, bude všechno dokonalé. Dojel k Percinetině věži a zavolal svůj obvyklý pozdrav. Percinet, spust dolů své vlasy. Jak očekával, vlasy spadly na zem a on je chytil. Nemohl se dočkat, až řekne své ženě všechny noviny dne a pak se ztratí v jejím obětí. Byl to opravdu nejšťastnější muž na světě. Nebo si to alespoň myslel, dokud nevystoupal až k oknu. V pokoji jeho milované stála Moraine s divokým úsměvem na rtech. Vlasy jeho milované byly sevřeny mezi jejími drápy. Vstoupil do místnosti a tasil meč. Co jsi udělala s Percinet, Vílo? Přišel jsi pro svého miláčka? Řekla Víla a krutě se vysmívala zamilovanému muži. Ale ptáček už v tomhle hnízdě nespívá. Už ji nikdy neuvidíš. Slova Víly byla dobře zvolena a zasahla prince Isaaca jako salva šípů. Nyní věřil, jak Moraine zamýšlela, že jeho žena je mrtvá. Sevřel jílec meče a ruce se mu začaly třást. Isaac zvedl meč, srdce upřené na pomstu své lásky, a zaútočil na Vílu. Ale Moraine byla rychlejší. Natáhla se dopředu a popadla ho pod krkem. Její stisk byl silnější než železo. Než jí stačil byť jen jednou udeřit,
vyhodila ho po hlavě z okna. Princ Isaac otevřel oči v agónii. Pád ho nezabil, ale padl tváří napřed do trnů, které obklopovaly věž. Zamrkal, aby si vyčistil krev z očí, jen aby se setkal s dalšími návaly bolesti. Trny mu probodly oči a zanechaly je odřené a slepé. Teplé potučky krve mu stékaly po tvářích, když vstal. Když Isaac neviděl volnou cestu ven, musel se ven z vřesu dostat po hmatu a trny mu řezaly ruce. Byl v agónii, ale bylo mu to jedno. Žádná fyzická bolest se nevyrovnala ranám v jeho srdci. Princ se odpotácel do lesa a naříkal nad svou ztrátou. Stromy a křoví ho řezaly do obličeje, až kdysi hezký muž připomínal jen rozpadající se skořápku svého bývalého já. Přežíval na kořínkách a bobulích jako zvíře a nikdy neslyšel jedinou pátrací skupinu ze svého království. Smutně si uvědomil, že i kdyby ho viděli, nepoznali by ho jako svého bývalého prince. V divočině Percenet porodila dvojčata. Už se nemohla spoléhat na neviditelné víly kuchařky a proto využila to, co jí Moren naučila o rostlinách, aby přežila na zelenině a bylinkách. Se dvěma dětmi, které musela živit, to bylo to jediné, co mohla udělat, aby si udržela vlastní sílu. Neustále zpívala svým dětem. Ne ty šťastné a nadějné písně, které k ní přivedly prince, ale žalostný zpěv, který odrážel hluboké zoufalství v její vlastní duši. Percenet pro ně našla drsný domov v opuštěné chatrči a to bylo jediné, co mohla udělat, aby své děti udržela v teple a nakrmené v průběhu let. Jak čas plynul, v její mysli ji neustále hlodala jediná otázka. Jak mohla správně vychovávat své děti, když její vlastní matka byla tak hrozným příkladem? Jednoho dne Percenet viděla slepého muže, jak se blíží k jejich domu s rameny zahalenými v otrhaném plášti. Musel jí slyšet zpívat a přišel se jí poslechnout. Byl na něj děsivý pohled. Vlasy a obličej měl pokryté zaschlou krví. Percenet stichla, když se přiblížil. Pod tou špínou na něm bylo něco povědomého. Muž otevřel ústa a řekl chraplavým hlasem. Percenet, spust dolů své vlasy. Nevěřícně zalapala podechu. Tohle byl její manžel, který ji celé ty roky hledal. Přiběhla a objala ho, plakala nad jejich náhlým štěstím. Slzy jí stékaly po tvářích na jeho obličej a do jeho nevědomých očí. Když se dotkli jeho očních bulv, slzy smily jizvy a vrátily mu zrak. První věc, kterou viděl svýma novýma očima, byly děti, které Percenet celé ty roky vychovávala sama. Ale žádlivé víle je těžké uniknout. Moren celou tu dobu hlídala svou dceru a zuřila, když ji viděla se znovu sejít s princem, byla odhodlaná použít každé kouzlo, které měla k dispozici, aby zničila jejich poslední šanci na štěstí. Percenet se vydala připravit jídlo pro svého nově navráceného manžela, ale zasáhl jí hrozný šok. Když zkontrolovala spíš, zjistila, že její polníček a zelí zkameněly. Bez jídla běžela ke studni, aby mohla vyprahlému manželovi přinést pití. Percenet zděšeně ucukla, studna byla plná jedovatých hadů, kteří na ní cenili své ostré zuby. Když se hadi vyvalili ze studny a plazili se za ní, uprchla zpět do jejich domova. Jak prchala, zastavila se jen na okamžik, aby se podívala na oblohu. Ptáci, kteří nad nimi před minutou nevinně cvrlikali, byli nyní zuřiví draci chrlící oheň na nedaleké listí. Percenet panikařila a pokračovala v úniku a zabouchla za sebou dveře. Její manžel a dvě děti stály u okna a zírali na blížící se inferno. Percenetiny a Isaacovi oči se setkali. Věděli, že tentokrát není před vílou úniku. Tiskli se k sobě se svými dětmi, jak se chatrč nesnesitelně rozšavila. Percenet pevně zavřela oči a pevně držela svou rodinu. Ať už hadí kousnutí nebo dračí oheň, vše musí nejdříve projít přes ní. V tu chvíli byla připravena. Dokud zemřou společně, na ničem jiném nezáleží. Najednou všechny zvuky chaosu ustaly. Ptáci opět cvrlikali a oheň už neolizoval jejich křehký dřevěný domov. Když se otrhaná rodina vynořila z domku, spatřili jedinou postavu stojící tam, kde byla před chvílí pekelná krajina. Byla to Moren, v očích se jí leskly slzy. Za celý svůj život Percenet nikdy neviděla svou matku plakat.
Když viděla zoufalou rodinu spojenou tváří v tvář jisté smrti, uhasilo to jí vztek a Moraine dala nakonec Perzinet své požehnání. O chvíli později se objevili v paláci před Isaacovým otcem, který novou rodinu přivítal s otevřenou náručí. Perzinet, Isaac a jejich dvě děti prožili zbytek svého života v pohodlí a Perzinet si nikdy nenechala narůst vlasy pod ramena. Pokud jde o Moraine, už o ní nikdo nikdy neslyšel. Zatímco většina zná Rapunzel jako příběh o lásce, která vítězí nade vším, původní příběh Perzinet je spíše varovným příběhem, který nám říká, jak se nemáme chovat k našim dětem. Zatímco původní rodiče Perzinet vyměnili, její adoptivní matka byla ještě horší, protože se k dceři chovala spíše jako k vězni než k dceři. V roce 1986 použili skladatel Stephen Sondheim a spisovatel James Lapine příběh Rapunzel jako výchozí bod pro svůj uznávaný pohádkový muzikál Into the Woods. Jedním z nejpůsobivějších textů v této show je: dejte si pozor na to, co říkáte, děti vás poslouchají. Možná, že pravou lekcí Perzinet je dávat si pozor na to, jaké chyby přeneseme na své potomky, protože všechno špatné, co se jí stane, je přímým důsledkem jejího příliš chráněného dětství. Ale to není celá lekce. V původním příběhu to není láska mezi Perzinet a jejím princem, co nakonec rozstaví srdce víly, ale spíše jejich společná láska jako rodiny. Nakonec jediný způsob, jak Perzinet mohla uniknout své historii se špatným rodičovstvím, bylo prolomit kruh a být dobrou matkou svým dětem. A není tohle nádherný poselství? Stále si stojím za svým? Rapunzel, Perzinet, na vlásku, ať už tomu chcete říkat jakoli, je moje oblíbená pohádka. A to je pro dnešek vše. Dejte mi vědět, jak se vám pohádka líbila. Jako vždy, napište mi do komentářů, jakou pohádku bych měla zpracovat příště. Dejte like, pokud se vám video líbilo, a sdílejte, pokud myslíte, že to za sdílení stojí. A pokud jste tu nový, nezapomeňte dát odběr, aby vám neuteklo žádné další video. Moc vám děkuji, že jste dnes poslouchali a brzy se vám ozvu s dalším videem. Do té doby se mějte krásně a dávejte na sebe pozor. Ciao!